Dobrý den, milí diváci, vítejte u povolebního speciálu, který jsme vám slíbili v našem magazínu. Já myslím, že v úvodu bychom se mohli detailněji podívat na český Krumlov. Kdo je tedy vítěz v českém Krumlově? Vítězem v českém Krumlově je hnutí ANO, které obhajovalo 3 mandáty, 3 zastupitele a 3 zastupitele získalo. A jeho zajímavostí zcela určitě to, že lídr hnutí ANO, paní Šiftová Barbora, byla přeskočena Milanem Hoďbodem a stala se číslem 2. Já když se dívám na další pořadí, tak mně se zdá, že těch vítězů v českém Krumlově bylo více. My se k tomu postupně dostaneme. Hned na druhém místě Křesťanská demokratická unie, Československá strana lidová. To je jedna ze starých původních tradičních parlamentních stran, která vydržela na svých pozicích takřka. Ano, ti obhajovali 3 křesla, 3 křesla zase získali a lídrem je Josef Herman, bývalý nebo současný místostarosta Českého Krumlova. Je to vlastně jediná, jak jsem říkal, tradiční parlamentní strana, která zůstala na svém, ty ostatní bohužel patří spíše mezi ty prohrávající v těchto volbách. Je to tak. Na třetím místě Společně pro Krumlov nezávislý a TOP 09. Tam máme velkou zajímavost, protože lídr, který byl za TOP 09 Martin Lobík, radní města Český Krumlov, byl přeskočen a v podstatě se nám ani nedostal do zastupitelstva. Nedostal se ani druhý, na druhém místě bývalý starosta Antonín Princ, a tady je na místě připomenout to, co jsem říkal, že těch vítězů je více, a já osobně považuji za jednoho z vítězů pana doktora Firsta, který byl vykřížkován z 20. místa na první místo. To je rozhodně skokan roku. A hned za ním Milan Kotlár, který z 9. místa se dostal na 2. místo. Je to tak, takže na 3. místě Společně pro Krumlov nezávislý a TOP 09. Místo 4. Sdružení nezávislých, Město pro všechny. Další vítěz, protože v jeho čele stojí dosavadní starosta města Dalibor Cerda a ten v těchto volbách získal největší počet osobních hlasů a hned za ním je dosavadní místostarosta Josef Herman. To znamená, že oba jsou taky tak trochu vítězové, podle mě. Ano, tady můžeme ještě říct, že Sdružení nezávislých, Město pro všechny, neobhajovalo žádný mandát, protože se jedná o nový subjekt, získalo 3 mandáty a Společně pro Krumlov nezávislý a TOP 09 neobhajovalo také žádný mandát a získalo 3 zastupitele. A my se podíváme na ty, kteří tak trošku zůstali buď na svém, nebo přišli o 1-2 mandáty, a posledně se podíváme na ty prohrávající. Ano, 5. místo Občanská demokratická strana, která obhajovala 3 mandáty, nicméně získala pouze 2. Tam v podstatě nedošlo k žádným zásadním změnám, pouze přišli o jednoho zastupitele. A jsme na místě 6. a to je pro 2016. Tam také lídr nevyhrál, vyhrál Vojtěch Němec, který vlastně šel z druhého místa. Pro 2016, tím, že vzniklo v polovině minulého volebního období, považuje se za nový subjekt, ano, takže vlastně neobhajovali, ale získali 2 mandáty v těchto volbách. 7. místo Komunistická strana Čech a Moravy, obhajovali 3 mandáty, získali 2, o 1 přišli. Miroslav Máček jako lídr skončil také na 2. místě, 1. místo obsadil pan Šandera, který vlastně byl 2. na té jejich kandidáce. 8. místo Nezávislí a Zelení, obhajovali 2 mandáty, 2 mandáty získali. A také došlo přeskočení lídra. Zajímavý fenomén v Českém Krumlově letos. Tam se vlastně Martin Střelec vůbec do zastupitelstva nedostal a na první místo přišel pan doktor Vorel, Jan Vorel. A my se podíváme na ty prohrávající, bohužel, protože ne každý obhájil to, co měl v minulosti, a velkým prohrávajícím byla Česká strana sociálně demokratická, protože přišla o 3 mandáty letos. Ano, ti jsou až na 9. místě, z 5 mandátů obhájili pouze 2. A dlužno říct, že se tam do zastupitelstva po mnoha letech nedostal pan Rudolf Weisskrab, který byl dlouholetým členem zastupitelstva i členem rady, a ČSSD zůstali pouze 2 mandáty. Do zastupitelstva se ještě vešel Reálný Krumlov, což je nový subjekt, který neobhajoval také nic tím pádem a získal 1 zastupitele. Také došlo k přeskočení lídra. Olda Hluško byl přeskočen panem doktorem Jiřím Klose a
tím pádem, že získali jenom jeden mandát, tak se tam lídr také nedostal do zastupitelstva. Jediným hnutím z těch 11 stran a hnutí, které se účastnili voleb letosního, byl Hlas Krumlov Českého, který se nedostal do zastupitelstva. Ano, s 3,22% hlasů nesplnil to minimální množství 5%, aby mohl zasedat v zastupitelstvu a tím pádem se do zastupitelstva nedostal. Tolik Český Krumlov. Možná, že bych ještě přidal něco k těm prohrávajícím, protože podle mého prohrávající a vyhrávající, to je takový relativní pojem. Lze se na ní podívat i trošku filozoficky. Já si myslím osobně, že vyhrávající jsou v těchto volbách občané Českého Krumlova, protože napříč politickými stranami vlastně lídři a politické strany hnutí slibovali téměř stejné věci, a to řešení těch nejklíčovějších problémů, které pálí Český Krumlov. Pokud tedy splní jakýkoliv vyhrávající svůj slib, tak občané Českého Krumlova na tom budou dobře. Já myslím, že mimo jiné se ještě ukázalo speciálně v Českém Krumlově, že nevyhrává jenom forma elektronických médií. Nevyhrává Facebook, nevyhrává. Ano, Facebook by vyhrál jako prohrávající subjekt, protože jsme se o tom bavili s mnoha lídry, kteří nás navštěvovali u nás ve studiu, a oni říkali, že jsou letos zvědaví na to, nakolik opravdu sociální sítě ovlivní letošní volby masivně. Jak je vidět, můžeme říct, že v Českém Krumlově se tak nestalo. No a my budeme pokračovat, a samozřejmě to, co jsi říkal, je velká pravda. Jestli se skutečně podaří alespoň část těch předvolebních slibů splnit, a my budeme u toho a budeme se samozřejmě těch vyhrávajících lídrů ptát, tak budeme mít bazén, budeme mít obchvat Českého Krumlova, budeme mít spoustu věcí, které tady padly. Vyřešené turisty, bydlení. My se teď podíváme do našeho nejbližšího okolí. Začínáme ve Vlašině, kde kandidovalo 7 stran a hnutí, dostali se tam pouze 4. A pokud vím, tak tam bylo tam takové trošku překvapení. Vítězem je náš Velešín, atraktivní město pro život. To je sdružení, které se rekrutuje převážně z mladých politiků, z lidí, kteří jdou do politiky regionální, takzvaně z ulice. Mají tady 7 zastupitelů, což je poměrně velké číslo. Mají 7 zastupitelů. Na druhé straně, když se podíváme na další 2 hnutí a 1 stranu, prosperující Velešín SNK, kde je dosavadní starosta Josef Klíma. Se 3 zastupiteli. Na dalším místě strana nezávislých kandidátů pro rozvoj města Velešín. Také se 3 zastupiteli. A s místostarostou města panem Jiřím Růžičkou. Ano. A 4. Křesťanská demokratická unie, Československá strana lidová, se svými 2 zastupiteli. Tak pokud ty tradiční politici regionální, kteří v tom Velešině působili dlouhodobě, pokud najdou společnou řeč, tak můžou pořád ještě o 1 hlas zvítězit nad vítězným hnutím. A to se necháme překvapit. Tady se dívám, že potom pod 5% hranici je Strana svobodných občanů, Komunistická strana Čech a Moravy a Národní socialisté. Pro KSČM je to asi poprvé v jejich historii novodobé, kdy se vůbec do zastupitelstva. Po Velešině je to po dlouhé době poprvé. Máme tu nejmladší město našeho okresu Větřín, kterému je teprve rok. Ano, je to tak. Tam obhájila svůj post Česká strana sociálně demokratická, která má svého starostu Antonína Kráka, a dostala 5 křesel. Nutno říct, že v pojetí Českokrumlovska a i Českobudějovicka je to úspěch ČSSD. Je to výjimka, protože jinde ČSSD utrpěla poměrně velkou porážku. Mm-hmm. Tady je na prvním místě, na druhém místě je volba změny se 4 zastupiteli. Nezávislý pro Větřín na 3. místě, to je skupina, která je zajímavá tím, že je v ní místostarosta dosavadní Pavel Štindl. Ano. Na 4. místě je Komunistická strana Čech a Moravy se 2 zastupiteli. Občanská demokratická strana má také 2 zastupitele ve Větřín. A na 6. místě je Dělnická strana sociální spravedlnosti s 1 zastupitelem. Tam žádní neúspěšní kandidáti nejsou. Větřín vlastně obsadilo všechny kandidátky a všichni kandidáti, kteří kandidovali, se dostali nad 5% hranici.
My nyní zamíříme do Kaplice, kde zvítězila Křesťanská demokratická unie, Československá strana lidová na prvním místě s 5 zastupiteli. Tam má svého starostu pana Pavla Talíře. V Kaplici, tak jako v Českém Krumlově, kandidovalo 11 stran a hnutí a pouze jedna se nedostala do zastupitelstva, to je strana zelených v Kaplici. Ano. Na druhém místě otevřená radnice se 3 zastupiteli a místostarostou panem Liborem Lukšem. Třetí místo politické hnutí pro 2016 se 3 zastupiteli. Čtvrté místo Jihočeši, 2 zastupitelé. Komunistická strana Čech a Moravy získala v Kaplici 5. místo, také obsadí 2 křesla v zastupitelstvu. 6. občanští demokraté s 2 zastupiteli. A po 1 zastupiteli má evropští demokraté a nezávislí kandidáti. Nezávislí a TOP 09. Česká strana sociálně demokratická. Svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura. A jak už řekl, na 11. místě se nedostala do zastupitelstva strana zelených. Naše televize vysílá nejenom na Českokrumlovsku, ale také na Budějovicku a samozřejmě krajské město a jeho výsledky nemůžeme opominout. V Českých Budějovicích zvítězilo ANO 2011 se svým dosavadním primátorem panem Jiřím Svobodou a získalo 12 křesel. Já musím opět říct, že zvítězilo v konkurenci 14 politických stran a hnutí. Na druhém místě skončili Občané pro Budějovice, kteří budou mít 9 zastupitelů. A zajímavostí, že v čele jejich lídrem je Juraj Toma, někdejší primátor města. Je to tak. Na třetím místě Občanští demokraté, kde první místo získal pan Jan Záhradník, který byl hejtmanem, na druhém místě Martin Kuba, kdy pan Záhradník přeskočil lídra ODS. Česká pirátská strana, která měla masivní kampaň v Českých Budějovicích, získala 6 zastupitelů a je na 4. místě. Ano, já ještě doplním, že ODSka měla 8 zastupitelů, to jsem neřekl. Na 5. místě KSČM se 4 zastupiteli. 6. místo patří starostům a nezávislým a Čisté Budějovice. Ty mají 3 zastupitelé dohromady. 7. místo společně pro Budějovice, Lidovci a TOP 09 se 3 zastupiteli. Česká strana sociálně demokratická, 8. místo, žádný zastupitel. Ano, tam ČSSD utrpěla velmi fatální výsledek. Po mnoha letech se nedostala do zastupitelstva. Stejně tak asi jako, poprvé úplně. Ano, stejně tak jako Tomio Okamura, který skončil s 0 v Budějovicích. A taky KDU ČSL, což je poměrně velmi zvláštní výsledek, na 10. místě z nula křesly, kdy vlastně v menších městech KDU vesměs úspěšně bodovala. Tady v Českých Budějovicích se jim nepodařilo do zastupitelstva se dostat. Nedostali se tam ještě na 11. místě pro zdraví a sport. Na 12. Realisté. Na 13. Česká strana národně sociální. A na 14. místě vize národních socialistů. To byly České Budějovice a náš souhrn výsledků komunálních voleb. Náš povolební speciál pomalu končí. Na Českokrumlovsku volilo celkem 51,46% oprávněných voličů. Komunální volby v našem okrese potvrdily odklon od těch tradičních stran. Jak se říká lidově, na celé čáře zvítězila Sdružení nezávislých kandidátů až na KDU ČSL, která teda na druhém místě opravdu zaznamenala úspěch na Českokrumlovsku. Mm-hmm. Máš pravdu, Sdružení nezávislých kandidátů celkově na Českokrumlovsku obhajovalo 230 mandátů, ale získalo jich 289, to znamená více než o 50 než před 4 lety. A KDU téměř udržela ten svůj počet před 4 lety 48 mandátů, v současné době jich má 45. Ostatní strany vlastně všechny dostali těch mandátů mnohem méně. KSČM o 15 mandátů méně, Česká strana sociálně demokratická jich měla 21, nyní jich má 15 a tak dále a tak dále. Přesně tak to Sdružení nezávislých kandidátů zvítězilo na celé čáře. Nastane období, kdy my si začneme do studia zvát konkrétní osoby skryté pod těmi jmény, o kterých jsme tady hovořili, a můžeme slíbit vám divákům, že budeme sledovat to povolební dění. Milí diváci, děkujeme vám za vaši pozornost, mějte se hezky a nashledanou. Nashledanou.